Tak na výuce tělesné výchovy mě baví asi nejvíc to, když ty žáci se sami vlastně překonají a já jim k tomu ukážu, jak na to. To mě baví úplně nejvíc. A když se vlastně u toho naučí něco nového, buď už nějaké fyzické dovednosti, nebo možná i nějakou teorii, kterou předtím nevěděli. A pak mě samozřejmě ještě baví předávat jim poznatky, které jsem měla já možnost zažít. A i z vrcholového sportu třeba, což některé žáky hrozně moc zajímá, protože sami se profesionálně věnují sportu. Bavila jsem se před asi 2 týdny s jednou žákyní, která hraje profesionálně basketbal a žádala mě o nějaké rady, jak s čím pracovat, komu, jak pracovat v týmu, jak víc třeba mít pozornosti, protože s tím měla trošku problém, takže jsme si dali hodinový talk a včera za mnou byli rodiče a poděkovali mě za to, což bylo hrozně hezký. Takže myslím, že vlastně z té mé kariéry můžu poradit studentům v tom, jak třeba komunikovat s trenérem nebo jak pracovat v týmu, a to mě na tom hrozně baví.